finále Comgat Warmupu 3 a v něm Harpner versus Bob, mapa první Neoplanet S. V levém spodním rohu to je červený Protoss, S Subharpner. A v pravém horním rohu je to poté fialový Protoss, B Wanna Win Blob. Tak Streetwalker se nám teď tady svěřuje v chatu, že dokázal Harpnera porazit díky tomu, že blindcountroval ty proxy Stargatey a Oracly, ale i to samozřejmě se může stát a nemůže samozřejmě Harpner vsázet na to, že mu to vyjde proti každému Terranovi, protože se může člověk podívat samozřejmě třeba v match historii na build order a tak dále, nebo si to zjistit. Takže Streetwalker získal takhle s dobrou přípravou a spoléháním na moje informace alespoň jeden win. Ten si určitě zasloužil, jsem rád, že se dostal do top 4 a říkám, doufám, Streete, že začneš pořádně Heart Over Swarm dávat a že ti uvidíme právě i třeba za 14 dní na Asus NSL 5 startu. Oficiální info samozřejmě až zítra, ale já doufám, že vše bude připraveno na to, aby jsme se do toho mohli pustit na LAN Kreontech v Bílovci u blízko Ostravy. Teď ale nás čeká finále Protoss versus Protoss, no a zatím v obou dvou bázích se masivně warpuje. Blob přidává zároveň dva plyny. Harpner už tady má tež jeden rozjetý, druhý tež přidává. A jak se nám skončí gateway, tak tam půjdou do pole asi první zeloti. Blob nám těží plyn pouze se čtyřmi probami, takže asi něco zamýšlí, nechce dávat všech šest, no a stejně tak to dělá i Harpner, takže je vidět, že oba dva hráči chystají něco úplně stejného. Můžete si všimnout tady v produkci na streamu, že opravdu se kopírují jako přes kopírák, až na to, že Harpner přidává zelota a zatím Blob vyčkává. A zatím svého prvního vojáka nedělá, teď už se tady rozhodl skautovat a bude moci teda zjišťovat, jak to vypadá v bázi svého protihráče. Vidí první plyn, vidí zelota, samozřejmě gateway, a bude rychle čekovat i druhý plyn, který je hodně důležitý, protože rozvíjí spoustu možností a díky tomu tak hráči ve StarCraftu mohou reagovat na to, co dělá jejich soupeř, kdyby samozřejmě hráli bez toho, aby se snažili zjistit, co se odehrává v bázi jejich soupeře, tak by na to mohli šeredně dopadnout, protože třeba by nebyli vůbec připraveni na útok letectva a nebo naopak nějaké jiné jednotky. Blob tedy se tady rozlíží po bázi, má k dispozici Stalkera a má teda o jednoho zelota méně. Harpner nám přidává Stargate. Na jedné gate se Cybernetics Core, tedy to bude rychlá Stargate a Mothership Core, oproti tomu Blob zatím přidává dvě gateway, nebo má k dispozici dvě gateway, Mothership Core už má k dispozici a bude dávat Twilight Council, takže možná uvidíme nějaká rychlá DTčka, tak jak to bývá teď v poslední době v Heart of the Swarm zvykem. Právě v PvP, takže to bude hodně zajímavé sledovat Fenixové nebo Voidreje na straně Harpnera a možná, jak jsem již tedy říkal, Dark Templáři nebo Archoni na straně Bloba. Je to Oracle tedy, je vidět, že Harpner chce na tuto jednotku spoléhat i v PvP. Teď tady se snaží různě hledat před svojí přirozenou expanzí, jestli se tam nenachází nějaký pylon. Teď tady ovšem ale vidíme řádit Harpnerův Mothership Core, ale s tím si velice rychle poradí Blob a nevím, jestli tady tohle bylo správná taktika v podání Harpnera, ale ten samozřejmě teď ví, že jeho soupeř bude mít k dispozici Dark Shrine. Staví tam další Oracle, jeden už má k dispozici, s druhým už se tady nám vydává vstříc Blobové bázi, takže to bude hodně zajímavé a s různými tedy cestami oba dva hráči jdou do
přirozené expanze. Na straně Harpnera je to tedy letectvo v podání oraklů, na straně Bloba jsou to Dark Templáři a teď dokonce bude přidávat také Warpgateu. A teď se podívejme, co udělá tady s tím Pulsar Beamem Harpner, protože bude chtít zlikvidovat určitě co nejvíc pro 4 killy. Teď by to měl ještě zapnout, ale díky Sentry a Mothership Core nakonec ho vyhnal. No a tady teď ale útočí už Blob a Harpner s tím bude mít velké problémy, i když se mu tam podařilo teď už dostat svoje Stalkery a Zeloty, tak ještě tady alespoň využívá ten čas Harp, teda Blob se svými Stalkery, ale vypadá to, že fungují spíše na Scout a tento jeden hitpoint Stalker teď uniká, podívejte se na to a teď si vychutnal tento Oracle, který si to dá určitě do vitrinky, protože jako Oracle zabít Stalkera, to si myslím, že je solidní samozřejmě úspěch. Blob tedy tam se snažil trošku zazlobit, ale nebylo to nic extra zvláštního, k dispozici ty DTčka nakonec nemá, protože byl si vědom toho, že Harpner ho naskautoval, takže šel do Stargatey, stejně tak jako je soupeř, ale samozřejmě pozdě. A teď nevím tedy, jestli Harpner si všiml toho, že to nakonec Blob zrušil, oba dva hráči, ale vyrábí Voidreje a díky tomu, že Harpner měl ten Stargate dřív, tak by na to mohl být lépe, protože tam má k dispozici samozřejmě ty dva orakly, Army Supply 30-16 a Harpner je na tom velice dobře. Jak jsem mi říkal, podle papírových předpokladů by měl vyhrát 2-0, uvidíme. Blob to tam zkoušel přes Twilight Council, ale teď to tady bude hodně nepříjemné, podívejte se, ta přirozená expanze je hodně teď obnažená, teď dokonce padne jedna sentry, ne, tak nakonec to dokázal Blob umikrovat skvěle a Photon Overcharge nakonec si vynutil Harpner s tímto svým oraklem. Ztráta energie u Mothership Core určitě se počítá, ale nebude to nic extra. Teď tady je další Oracle, který se snažil zazlobit, ale tady jsou dobře připraveni ty Blobovi Stalkři na to, aby bránili ti těžiče. No a oba dva hráči tak zbrojí na dvou bázích a bude to asi hodně zajímavé sledovat, tak do 5 minut herních by se nám mohl odehrát nějaký zajímavý souboj. Jak to vypadá ohledně jednotek? 4-3 vede na Stalkry Harpner, 2-1 na Voidy, samozřejmě má o jednu víc Oracle, protože ty vůbec nedělal, oproti tomu Blob má k dispozici dvě sentry, teď tady je opět hladový Oracle, který se snaží něco vymyslet, sice tam nic nezlikvidoval, ale stále tak díky tomu Harpner ví přesně, co se odehrává v Blobově vázi a může se tak přesně připravit. Harpner si nám připravil teď plus jedničkový upgrade na to letectvo, se kterým opravdu chce řádit a ten Skytos v jeho podání je vidět, že může být opravdu hodně silný. Warpuje zde několik zelotů a stále hladově krouží tady. Blob zde má k dispozici ty dva Voidreje a nakonec nedokázal zlikvidovat ten Oracle a ten si teď bude muset dávat velký pozor. Blob oproti tomu jde do charge, chronobooste nám tam rychle další Voidrej. Army Supply 37-28, Blob se to snaží dotáhnout, přidávat druhou Stargate. Ale Harpner už má k dispozici 3, no, takže tady ta výdoba bude asi markantnější na straně červeného Protose, na straně Esuby. No, Voidreje to je tedy 3-3, ale 6 zelotů se zrychlením by mohlo zazlobit, je vidět, že Blob se snaží tež si přidávat ten pusedničkový upgrade na útok, ale Harpner ho bude mít k dispozici mnohem dřív, dává si i Twilight Council, takže oba dva hráči jakoby od sebe opisovali, každý teda v jiném ale duchu. Forge na straně Bloba dává najevo, že bude se chtít bránit asi Photon Cannony, anebo půjde tež do nějakého upgradeu na Ground Units, protože k tomu charge by třeba hodně slušelo pusedničkový útok. Blob se ale rozhodl jít do třetí báze a mezi tím se tady snaží operovat se svými Sentry a Voidreji. Teď je tady opět ta hladová Oracle, která teď tady ale hodně asi zazlobí. Pulsar zapnut, jeden kill, druhý kill, počítejte společně se mnou, čtvrtý kill už nebude, protože už tam jedou Voidreje
a proti těm se musí opravdu hodně bránit ten Oracle, protože samozřejmě je rychlejší, ale pokud by zůstal v dohledu těchto smrtonosných leteckých jednotek s nebezpečnými lasery, tak by asi rychle skapal. Dark Shrine tentokrát v podání Harpnera, jak jsem mi říkal, Blob to zkoušel s ním na začátku, ale protože zde poslal Mothership Core Harpner, tak to nakonec Blob si rozmyslel. Má k dispozici tedy double výrobu se Stargate, ale oproti tomu jeho soupeř vyrábí po třech, takže ta jeho letectvo bude asi silnější. Teď se můžeme podívat, že už Harpner vidí tu rozjetou třetí expanzi, teď tam přijde o ten svůj Oracle. Zkoušel tady Harpner ještě pylon, ale tady tenhle levý pylon má pěkně vymyšlený, tady má i pravý pylon, no a bude se snažit asi posílat DTčka a to by mohlo být hodně nepříjemné, protože jak můžete vidět, tak Blob nemá žádnou detekci, má zde sice Forge, ale nemá zde žádný kanon, zatím využívá Forge jenom k plus-jedničkovému útoku, bude se snažit bránit tu svoji třetí bázi, no a Harpner už tady mocně se svým letectvem se bude blížit k útoku, jak jsem mi říkal, má rozjetou plus dvojkový upgrade, oproti tomu Blob ještě bude přidávat plus jedničkový upgrade do obrany, no a Army Supply vypadá jak 80-56, jak je ten počet Void Rayů 11-9, ve prospěch Harpnera, který tento zápas má rozehrán na úvodní mapě Neoplanet S asi o trochu lépe a teď bude záležet na tom, jak Blob zareaguje a bude se snažit vypořádat. Tady tohle DTčko teď dostává nepříjemně od toho kanonu, ale podívejte se, žádná detekce v podání Bloba a to je konec, přátelé, to je konec, ne, tak je tady? Ne, je to konec, protože Blob nemá detekci a to je hodně smutná, teď tady je krásná bitva těch Voidrejů, vychutnejte si tady tu leteckou bitvu Protosů, Harpner tam bojuje, ty zeloti si to rozdávají, ale rozhodovat bude letectvo, jak je na tom Army Supply, Blob teď vítězí v tom Army Supply, dokázal tam skřípnout samozřejmě Harpnera, ale tento vše dělal kvůli tomu, aby zlikvidoval tu detekci a podívejte se na tady tyhle hladový DTčka, který likvidují jeden Nexus, teď tady nahoře tady tenhle z 8 killy likviduje další těžbu, no a co s tím může udělat, Blob zabarikádoval se tady na té třetí bázi, takže by ty svoje sproby měl rychle přesunout a jít do nějakého protiútoku. Archon ušem se tady bude warpovat. Teď nakonec dokázal. Se zbavit toho jednoho útočícího DTčka. Oracle má Oracle něco na detekci, píšte když tak do chatu. Revelation, že by to bylo, nebo něco teď říkám, Hardware Swarm je tady nové, já tím komentováním neměl jsem dodnes ještě zkušenosti, takže těžko říct, každopádně tu DTčko a díky streete, takže ano, takže nakonec teda tu detekci Blob měl, takže to odrazil a bude to teď velice zajímavé, protože má mnohem větší Army Supply, 60-28 s těmi DTčky to nakonec Harpnerovi nevyšlo tak asi, jak by si představoval. Jak vypadají počet harvestrů. Na tom je stále lépe Harpner o 4, ale units lost má mnohem víc hráč týmu Esuby. No a Blob tedy odrazil ten mocný útok, no a Harpnerovi se to tam vůbec nepodařilo, ta letická bitva. Nevím, jak nakonec se to tam Blobovi podařilo ustřílet, ale Harpner hodně obětoval proto, aby zlikvidoval ten foton kanon a měli ty DTčka volné pole působnosti. No ale teď se nám to vyrovnává, no a podívejte se, tady nám chrání pouze jeden Archon. Ty zrychlení zeloti samozřejmě můžou skvěle fungovat, podívejte se, jak to tam decimují. Harpner zde tady má dvě DTčka, ale nevyužívá je. No a tihleti zeloti dělají velkou škodu, no a Blob se teď bude snažit zasadit smrtící úder svému soupeři ve finále Comgat Warmapu s pořadovým číslem 3. Jak jsme na tom, co se týká units, 12 zelotů Q2, no ale 6 Archonů, to bude hodně těžký. Uvidíme, jak to nakonec dopadne, přátelé, Archoni samozřejmě tam budou dávat tvrdou splash damage, teď je tady Time Warp na ty Archony a jakmile padnou Archoni, tak padne Harpner, ty Void Ray, jakmile se načarčují, tak budou dělat obrovskou paseku, nebo oni vlastně už se ani čaržovat nemusí, mají na to kouzlo. No a vypadá to, že Devil teď bude muset samozřejmě pomoct svému
soupeři, teda spoluhráči Harpnerovi v tom se zpamatovat, protože samozřejmě hraje Blob s Harpnerem, Ondro, no a Harpner prohrál, takže jsem se to snažil aspoň trošku zamluvit, že Devil samozřejmě podporuje svého spoluhráče Harpnera a ten prohrává, takže co na to říkáte, pište do Twitch TV chatu a podělte se i s ostatními diváky o pocity tady z toho duelu, který byl hodně, hodně zajímavý, PvPčko se vší parádou, mělo to šťávu, na začátku oba dva hráči začali jiné techy, ale nakonec skončili v Stargatech a i když tam zajímavě Harpner zautočil a snažil se zlikvidovat svého soupeře pomocí DTček, tak tento díky Oreklům stihl ubránit, měl rozjetou solidní ekonomiku, ta Army Supply prostě po té první bitvě se jasně převrátila na reprezentanta Vývana Vinklanu, no a je to tedy 1-0 pro Bloba, takže Blob možná si prokráčí dnešním turnajem Kongad Warmup 3 pro první ceny scalp, nejen Harpa, ale i v Heart of the Swarm, takže zůstaňte s námi za několik okamžiků opět tento duel na streamu hitpoint.cz, zůstaňte s námi. Sledujete Hitpoint TV, u mikrofonu Ondřej Smubáča, 20 hodin 51 minut a schyluje se k závěru Kongad Warmupu 3 Blob versus Harpner po první mapě Neoplanet S, 1-0 pro Bloba. Překvapení anebo potvrzení formy, kterou tento hráč Vývana Vinklanu chce potvrdit v novém datadisku. Pište do chatu, jak myslíte, že to dopadne, každopádně Blob může být spokojen, že urval jednu mapu od Harpnera a teď je krůček od svého prvního velkého vítězství. Pozadí DJ Pixie Reload. Takže já tady píšu na náš Facebook, facebook.com/hitpoint.cz, kde budu rád, pokud napíšete po konci streamu vaše ohlasy, jak se vám to líbí, určitě naši partneři a sponzoři, jako třeba Comgat, Asus, Republic of Gamers nebo Kingston HyperX to ocení, protože čím více vy, fanoušci, jste aktivní v tom, že píšete svoje názory, připomínky, kritiku a pochvalu, tím samozřejmě si toho partneři víc váží, než když je ticho po pěšině a oni teda vlastně neví, jestli ti fanoušci to oceňují, že podporují takové projekty, jako je třeba Warmup anebo Asus Národní ligy. Takže určitě se nebojte, tweetujte, pište na Facebook komentáře, lajkujte, pište do Twitch TV chatu a followujte nás, protože všechno tohle nám může pomoct a pro vás to znamená zlepšení služeb, takže myslím si, že to je win-win spolupráce, kterou společně můžeme dostat opět elektronický sport v Československu na další metu. Teď ovšem ale už nebudu dál zdržovat a jdeme do další mapy Harpner versus Blob v přímém přenosu na streamu hitpoint.cz. Finále Comgat Warmupu 3, mapa číslo 2, Daybreak a boj Harpner versus Blob, Protoss versus Protoss, Esuba versus Vývana Vinklan. V pravém horním rohu to je červený Protoss, Esuba Harpner. Ten se bude muset snažit zvrátit ještě stav tohoto finále a obrátit ho ve svůj prospěch na 2-1, prohrál totiž na první mapě. V levém spodním rohu to je poté fialový Protoss, Vývana Vin, klan Blob, který možná překvapivě, navzdory papírovým předpokladům pro nás všechny, dokázal na té první mapě zvítězit, ubránit DTčka díky využití spellu Revelation u Oraklu. No a je tedy jeden krůček od vítězství Comgat Warmupu 3 a získání limitované edice novinkové hry Sniper Ghost Warrior 2.
Co se týká levelů, tak Blob vede 17-12, možná samozřejmě jste si všimli, nebo pokud jste nový ve StarCraftu, tak v datadisku Heart of the Swarm nyní Blizzard představil levelování, což je určitě atraktivní forma pro motivaci casual hráčů, kteří si zapnou StarCraft třeba jenom kvůli singlu, nebo kvůli tomu, aby si jen tak naklikali třeba s počítačem, nebo jen tak to vyzkoušeli, tak je to další forma toho, jak je donutit hrát více, protože ty levely každý chce mít nejvyšší level. Je jich tam celkem 30 u každé rasy, takže nejvíc jich můžete mít 90, no a je vidět, že Blob jich má víc 17, oproti tomu Harpner 12, ale samozřejmě to není žádný směrodatný údaj, který by hodnotil třeba jakoby level skillu. Samozřejmě to může být různé, můžete hrát kampaně, různé challenge a tak dále, nebo nějaké off-racy a levelovat prostě mnohem víc, ale myslím si, že určitě Heart of the Swarm to je jedna z hlavních věcí, které mohou právě nalákat širší komunitu na hraní právě duelů a poté turnajů, a to je to, co bychom určitě chtěli docílit, protože je to taková víceméně věc, která se převzala třeba z League of Legends, která je velice populární, nejhranější hra na světě, 5v5 MOBA žánr, no a tam sklízí právě tyto levely, skiny a různé takové vychytávečky pro ty casual hráče, velký úspěch, takže doufejme, že u Heart of the Swarm to bude mít podobný úspěch, no ale my se pojďme věnovat mapě číslo 2 Daybreak, kde Blob bojuje s Harpnerem a já jsem velice zvědav, jak po dokončení Cybernetics Core se oba dva hráči opět rozhodnou rozvinout svoje buildy. Minule to byl Stargate podání Harpnera a Twilight Council v podání Bloba, ten ovšem teď ale přidává ještě před dokončením Cybernetic Sport další gateu, takže to může to dávat tušení k tomu, že by se postaral na této druhé mapě o nějaký rychlý útok, nějakou rychlou agresi, nechme se překvapit. Každopádně pokud zvítězí Blob 2-0, tak to bude velké překvapení, ale byl by to i velký určitě úspěch pro tohoto mladíka z Prahy, kterého jsme mohli vidět například právě na turnaji Beast Cup na Pragofestu, kde padl nakonec do rukou tuším Headhuntera, který padl pak s Harpnerem, ale v takové konkurenci nakonec uhrál dobré třetí místo se Zasem, takže v PvP soubojích ve Winds of Liberty celkem obstával. Uvidíme, jak teď s Heart of the Swarm. Opět v podání Harpnera, je to Stargate, je vidět, že Harpner prostě má to letectvo rád a jak právě říkal v rozhovoru na Pragofestu, že prostě ty letecké jednotky Heart of the Swarm jsou pro něj hodně atraktivní a těší se, až s nimi bude moci čarovat. Dneska jsme viděli ho deklasovat Shadyho právě s použitím proxy Stargate a Oracle. Uvidíme, jak to nakonec dopadne teď proti Blobovi, který volí tu Stargateu taky tentokrát, takže sice bude mít trošku později než svůj soupeř, ale minule volil Twilight Council, chtěl ty DTčka, nakonec se zrušil, takže bude to zajímavé. Ta bitva Voidrayu, kterých měl Harpner víc, dopadla ve prospěch Bloba, takže tam došlo asi k nějakému menšímu zaváhání, nebo jak jste psali na Twitch TV chatu, že zapl včas Blob ten speciální proud paprsků, které nyní Voidray právě mají. Ve Wings of Liberty se museli nabíjet po dobu dávání damage, se jim pomalu, ale jistě přidávalo damage a nabíjeli se jim další ramena, teď na to mají speciální spell, takže možná nějaké menší zaváhání. Je pravda, že prostě Harpner tam ztratil ten svůj army supply, měl víc Voidrayů, ale pak ani díky DTčkům nedokázal Bloba překvapit a ten poté tam zdecimoval se svými Voidrayi právě několik archonů, které tam nakonec Harpner měl u třetí báze a musel dát GG. Je vidět ovšem ale, že tentokrát nejde ani jeden z hráčů do Voidrayu, ale půjde tentokrát o souboje Fénixů, ty jsou samozřejmě velice rychlí a mrštní. No ale teď tady Harpner už se snaží vymyslet něco s svým oraklem a to bude velice nepříjemně překvapeno, protože podívejte se, jak si ho vychutnali ti blobovi Fénixy a tohle byla těžká ztráta 150 gasů a minerálů. Pro Bloba tak velice dobrý start, hned tady na rozhodující možná mapě v tomto finále Comgat Warmupu 3, který sledujete v přímém přenosu na hitpoint.cz Twitch TV channel, pokud ho ještě nefollowujete, nebo česky samozřejmě nenásledujete, tak budu velice rád. Měli jsme 569 followerů a snažíme se právě s příchodem Asus Národních lig dostat se na hranici 1000, doufejme, že se nám to podaří streamovat, budeme samozřejmě všechny bodované turnaje a zajímavé další projekty, které máme vymyšleny. Teď tam došlo k nějakému zajímavému střetu, kdy ty Fénixy v podání Harpnera zahnali Blobovi
a ty resources Lost se okamžitě vyrovnaly, takže na ty letecké bitvy to je 1-1, poté co ztratil Harpner ten Oracle, tak to dokázal vyrovnat díky tomu, že tam chytl do pasti nepřipravené soupeřovi Fénixy. Harpner zatím jede one base, oproti tomu Blob už má k dispozici jak samozřejmě Mothership Core, které má i Harpner, tak ale druhou bázi, rozjíždí nám tam dva další asimilátory, takže bych chtěl opravdu mít toho plynu hodně k dispozici a díky tomu pak přemasovat svého soupeře. Teď tady ovšem ale Harpner jede na prohlídku, likviduje jednu probu, ale teď se opravdu musíme dívat na to mikro těch Fénixů, protože to jsou velice rychlé jednotky a oba dva hráči teď tam mají tu armádu právě v těchto velkých letcích. 34-28, Harpner nám tady warpuje ještě nějaké zeloty a bude se snažit opravdu teď svého soupeře udolat tady u své, u přirozené expanze. Photon Overcharge okamžitě aktivován, Blob na nic nečeká, díky tomu se mu podařilo zahnat ty zeloty. Jak to vypadá na units, 7 zelotů kutřem, Stalkerů má více Blob, ale těch Fénixů je zhruba stejný počet, o jednoho víc má zástupce týmu Esuby, ale tady teď půjde opravdu o skvělé mikro, teď tam dokázal Harpner zlikvidovat jednoho Fénixe, obě dvě strany mocně warpují a opět na to hráč týmu Esuba, který ve finále Comgard Warmap 3 potřebuje zlomit Bloba na Daybreaku, aby vykřesal naději na třetí mapě. Blob oproti tomu, pokud ubrání tuto svoji přirozenou expanzi, tak z největší pravděpodobností překvapivě zvítězí 2-0, ten supply nám padá na obou dvou stranách, army supply je stále ale vyšší pro zástupce týmu Esuba, ten i teď je tady pěkné použití time warpu, Fénixové padají na obou dvou stranách, vypadá to nakonec, že oba dva hráči si zlikvidují vzájemně všechnu armádu. Ten Photon Overcharge tam teď opravdu pro Bloba dělal krásnou práci. Podívejte se, jak Harpner dokázal umikrovat ten svůj Mothership Core a má velkou energii, takže tam bude opět nějaký time warp tady na tuhle bázi, tady na tuhle armádu Bloba, což se právě teď děje. Uvidíme, jak se podaří mikrovat ty Fénixy. Harpner bohužel tam ztrácí ty svoje Fénixy, teď jsou tam Graviton Beamy. Díky tomu tam teď Blob získává vedení, ten Army Supply padá a zdá se, že Harpner opravdu bude muset dát GG a je to tak, přátelé, Blob fantasticky vítězí v prvním turnaju od našeho portálu hitpoint.cz Heart of the Swarm nad Harpnerem 2-0 a získává tak kromě cti a slávy a doufám, že i v velkého množství fanoušků třeba tady na streamu také hru novinku od firmy Comgard Sniper Ghost Warrior 2. Takže dobrá práce a Blob tedy navázal na vítězství v prvním Comgard warmupu, kdy porazil 2-0, tehdy ještě ve Wings of Liberty Keirase, tentokrát se mu to v velice dobře obsazeném turnaji podařilo a ten skalp je o to cennější, o to vonavější, že je Harpnerův, což je hráč, který opravdu předvádí kvalitní práci a Vardorsor určitě bude patřit ke špičce. Dokázal ubránit tu svoji přirozenou expanzi, bitva Fénixů tež padla v jeho prospěch a i když Harpner tam pěkně pracoval s Mothership Core, dával tam time warpy, tak to prostě nedokázal a Blob tedy vítězí 2-0 a stává se šampionem Comgard Warmapu.